Tak tohle jsem ještě nikdy neviděl! Čau ty lidi, moje jméno je Vlaďa, tady vítám u dalšího videjka. Dámy a pánové, víte, já za celou svou kariéru, co tady na YouTube existuju, jsem zjistil, že YouTube kanálu a lidí na YouTube je hrozně moc. A hodně lidí jsou extrémně divní, co jsou na YouTube. Víte, je jedno, co teď budu říkat, jak jsou lidi divní. Tohle je divný. Existuje YouTuber Proko! Prokop! Byla to jedna velká vycházející hvězda na Asku. Najděte si Prokop Askem L, Asfm, nebo jako Aska. A na Asku byl tenhle týpek extrémně velká třída. Byl to něco jako Kajumi dneska a... O můj bože, ty vole, já už si chcete reagovat, ale to kurňa nejde! Tenhle týpek dělá fakt divný content. Dělá tak divný content, že já se u toho zarazím a řeknu si What? Protože jsou různé druhy kontentu, jsou kontenty, u kterých si řeknete, co to kurva je, a jsou kontenty, u kterých si řeknete, WTF, to je fakt divný. Prosím divnou hudbu, nebo spíš strašidelnou. Tenhle týpek je fakt strašidelný. Tenhle týpek je extrémně strašidelný, věřte mi, že víc strašidelný týpek, než on není. Prosím vás, dámy a pánové, sedněte si a ukážu vám ten kanál. Jdeme na to. Takže tohle je kanál Prokop, baby, a věřte mi, první jméno, ale jakoby takhle si můžete říct jako to nic není. Dobře, rozklikneme videa. A první video je třeba nejhorší video na internetu, OK, můžeme si říct, že to je nějaký clickbait, který by nám měl ukázat, jak ty videa vypadat nemají. Jdeme na to. Chápu, o co mu jde. Ten týpek chce dělat extrémně cringe content, který má být vtipný, ale tohle je divný. Jo, je to divný, věřte mi, že já bych rodič tohle typka a řeknu si, co ten můj kluk asi bude dělat v pokoji. Půjdu tam a najednou se podívám, a můj kluk si jenom hraje s vrtačkou a vrtá notebooku a řekl u toho, jako kdyby ho brali na nože. OK, podíváme se, co tam děje dál. Je to český how to basic na YouTube dobře, jdeme dál. Je to něco, jak kdybyste, jdeme dál. Takže se podíváme na další video. Co tam máme dál? 2 hodiny chodím okolo stromu. Jdeme se podívat. Ahoj, slíbil jsem, že další video bude kratší, takže dnes to bude jen na 2 hodiny. Lajkuj, komentuj, odebírej a krásné poukání. Víte, je rozdíl mezi druh cringe contentem a je rozdíl mezi cringe contentem. Tohle je něco jako mezi bláznem a p***sem! Kurva, jak to nikomu napadne si říct, co dnes natočím? Budu 2 hodiny chodit kolem stromu. Prokop furt chodí, divné. Hodina 11 minut, Prokop furt chodí. Víte, tady nejde o to, když se na to děláte jako video, ale představte si jednu pojebanou věc. Představte si týpka, který 2 hodiny chodí okolo stromu. 2 hodiny, 2 pojebané hodiny chodí okolo stromu jenom aby hodil, aby tohle hodil na YouTube. Tady už není co řešit. Ne, myslím si, že YouTube už dostal kvalit, kde tihle lidi a blázni a lidi jako takhle celkově už nemají místo. Blázni a takhle budou přeplněný bláznice takovýma lidma a lidi tam budou chodit kolem léčebny 2 hodiny. Co se tam třeba stalo dál? Tyhle ten kokok vyšlapal od tu cestu, tyhle to není clickbait. Kamu mu co hra,
to Asku hrábilo. Já jsem toho, že lidi prostě kteří něco dělali na Ask a takové věci, mrd v hlavě. Dámy a pánové, mrd v hlavě. Jdu se podívat dál. Podíváme se, co tam máme dál. O 10 hodin sleduju Louis Vuitton. Od TV Twix, světový rekord. To velmi gratuluju. Prosím hudbu We Are The Champions a potlesk dozadu, prosím, a budu mít o Prokopovi. Teď Prokopem vás nevytáhne 10 hodin se koukat na TV Twix Louis. Ahoj čumáčci, právě je 10:30 a já dokoukal video z kanálu PhysiStyle, které nese název 5 hodin sledujeme TV Twix. Já bych se nedivil, kdyby tenhle týpek se na to koukal, fakt. Těch 5 hodin. Když chodí 2 hodiny o stromu, tak klidně nezvládne 5 hodin na tohle koukat. Louis Vuitton. No a jelikož já už jsem udělal video, ve kterém jsem 5 hodin dokola říkal TV Twix. Fakt, 5 hodin. Půjď se na to podívat. Jako ono to celkem vtipný je. Ale ten pojebavý kontent se dá dělat jinak, než bys dělal ze sebe totální p***u! Vítejte u nového videa. 3 roky už nebylo žádné video a tak vám to dneska vynahradím tím, že bude trochu delší. No a půjde o to, že budu TV Twix. Tady nejde o to udělat video, ale takhle, ale já vím, o co mu jde. Ten týpek se snaží dělat tak divné videa, aby to zasáhlo lidi, a to se ti podařilo. Ale představte si, že... Au, to já tady nějak slyším toho zvěna. Teď mě to nějak přijde, toho zvěna. To je fuk. Já už nemůžu, víte? Ty vole, kámo, já jsem na toho vlogy, vole. Já užívám si svůj chill a další cash. Jsem fresh a chceš, mám vlastní svět. To je jak... Kdyby člověk, který byl zdegenerovaný z internetu, šel točit na internet. Nejlepší lifehack, který potřebujete znát, jdu se podívat. Všimli jste si někdy, jak je to obtížné, když chcete opékat pusty? A všimli jste si někdy, jak je to obtížné? To nedám. Zlatou kopka je nejlepší, máš se na světě. Jdu se na to podívat. Pojďme všichni se mnou! Před pár dny světově známý literární autor Denis Kubík vydal pamflet na Markétu. Jméno je spojovaný s tebou. Jaký vztah? To byl zkrat. To byl velký průser. Škoda, že jsem nevěděla předtím, jaký seš loser. Ego máš... Jo, jako dobrý. Chápu. Tenhle týpek prostě všechno, co někdo vydá, tak to prostě udělá akorát jakoby po svým. Takže najednou Denis Kubík vydá video a svoje diss tracky a prostě tracky a nebo Markéta a on to vezme a udělá z toho báseň a prostě dá tomu nějakou formu cringe. Jo, nějaká forma cringe. Potom tady máme TV Twix a takhle TV Twix a těm lidem kouří p***. Ne, že by chtěla, aby to ty lidi pokoval. Ne, on prostě překuřuje těm youtuberům, aby ho dostali nahoru. Kamaráde, já ti zastavím hned v zárodku. Ne. Já jsem se o tobě dozvěděl jen čirou náhodou, kamaráde, a vím, co ti jde. Víte, tohle je takový vykuřovač p***. Jo, tenhle týpek rád kouří p***. Já fakt nechám, o co mu jde. Když byl na Asku, tak to bylo v pořádku. Najednou se vrátil, já se chci podívat na jeho fotky, takže dáme fotečky. Tak jdeme na to, takže se podívat. Bum. Bratři v triku. Já dvakrát NASA a Manek on. Okay. Vidíte, to je... Ten týpek je nějaký děsivý, fakt ten týpek, jak kdyby byl třeba zavřený, já nevím, 5 let někde v kriminále. What? Na YouTube je další hro, odkaz budu, má to jen 10 hodin. What? Kytička. Končím! Víte, na YouTube jsou lidi, kteří... Já už nevím, co to je. Tohle, what the fuck, kamo. Zlatý roaming, ty vole, dejte like, jestli chcete být velký p***o. Hej, what? 85 kiláků za den? Nemůžu skoro vůbec zhýbat. Maximálně takhle vohnu nohu. Vítejte. Dneska je pátek a já dostal stejně jako vždy naprosto geniální nápad. Absolutně ne. To už je větší o pomoc, dámy a pánové. Tohle vám řeknu jednu věc, že je to týpek, který potřebuje prostě pozornost a ne, že by ho ty videa bavila, ale ten týpek chce prostě pozornost. Víte, jsou typy lidí. Lidi, co chcou fame a lidi, co chcou kurva pozornost. Tenhle týpek chce jedno a to samý. A chce pozornost od lidí, kteří jsou tak retardovaní jako on. Běžte si, schytně se za ruce, kamaráde, běžte vám do p***y, abyste chodili do stromu, kolem stromu, za stromy. Můj ty bože, kámo, jsi fakt děsivej. Každopádně možná to bude jednou nadějný, ale věř mi, že 2 hodiny vykupovat TV Twix, 2 hodiny chodit okolo stromu a tak je velmi zajímavý.
Doufám, že se vám toto video líbilo, se vám líbilo, nevajte dát like a jestli chcete, pojďte chodit okolo stromu, ať o mně všichni vědějí. Čaute! Sitting down, just moving past.